Tak jo. Držu bu. Pičo, Vánoce bez jim, kurde. Vánoce na blátě spíš, vole. Hele, jdem pro ten celý tu pilu. Zastavil, super, jsi prově. No to jsem tohle já, vole, zase pár vole, jako pěstky, vole. Já zamykám, dej mi tu pilu. Solidí bahýko, ty vole, jo. Taký čudák, tady. Hele, tamhle je super místo, yeah, kde jsem mi s bratrem chodil na stromek. Já jsem si dělal tu motorku, kurde. Hej, čup, jaký motorkář, kurde. Hele, tamhle je ten strom. Hej, počkej, on jede proti tvým autu, já. To bylo za zmrda! Viděli jste to, ty vole, to si dělá prdel jako! Hej, počkej, on se vrací! Ty vole, jestli se vrátí, tak já ho zabiju, vole, čuráka zasranýho, vole! Tohle to se nedělá, vole, teda! To je v hajzlu, vole! To je v piči! Čum se na to, jako! Vrka, vole! Kurva, co to má být? Kupte, vole! Dělej, běh ho chytnou, zmrda! Ty pičo! Piča, co to je za kokoty? Kokot, vole! Pičo, pojď na to auto, ty vole! Hej, to auto je ale brutální, vole! Jak se na to říkáš, Jiří? Pičo, na to podívej. Ze stromku je pěkná polízanice. Jakže to odskáknula. Co je to? Kurva! Neřvi, prosím tě. Ne, v piči, vole! Jakže, klídej. Zasranej kokot, vole! Tak chci si jaký koupit motorku? Co mám dělat jako, vole, teď? Jako s tímhle nemůžete ani na silnici, vole, se budu bátět, vole, do města! Ty vole, to je tak na myčku, no, ty čurák skurvenej, vole, já už ho uvidím, jak ho zabiju, vole. A kde je, vole? Už odjel, no. Ale nevysekal se. Ty vole, už ho slyším. Doufám, že se vysekal, vole, radši to nenatáčej, vole.